Policejní zásahová jednotka vyzbrojená samopaly zadržela dnes ráno v Chebu 2 muže podezřelé ze závažné trestné činnosti. Ještě před zásahem uzavřela ulici v historickém jádru města. Podrobnosti má František Niklas. Františku, podařilo se ti zjistit, co mají mít zadržení muži na svědomí? Na celý případ policie uvalila embargo, prý aby neohrozila svědky, kteří mají organizovanou trestnou činnost dokázat. Nám se podařilo zjistit, že manželka jednoho ze zadržených mužů podle všeho provozovala bezpečnostní agenturu. Ta prý podle mnohých Chebanů neměla dobrou pověst, zaměstnanci se chovali arogantně a agresivně. Bezpečnostní agentura tak mohla nabízet služby za hranicí zákona. O možném vydírání a zastrašování podnikatelů hovoří dobře informované policejní zdroje, ale dnes zatím konkrétní obvinění nepadlo. Upřesňuje se právní kvalifikace. Probíhají výslechy a zítra budou ještě pokračovat za přítomnosti policistů, státního zástupce a právníků. Svědkem zásahu byl kolega novinář, který šel před 7 hodinou do práce. Několik policejních aut, těžkooděnci policejní, těžce vyzbrojený, byl tam muž, který měl pouta na rukou, a policejní technici prohledávali jedno z odstavených osobních aut. Akce byla plánovaná, pokud zadržujeme zvlášť nebezpečné pachatele, žádáme zásahové jednotky o pomoc.